Что, jak ani dostali cíle do hora. Oni jsou tam, jak tam tury, víš? No, jestli Ani se nesnažili vyjednávat o vydání města, rovnou zautočili schodu. Sice to byl zřejmě předvoj a hlavní boj přidáhne zítra, ale snad nám do té doby přijde nějaká pomoc. Doufejme. Teď musíme spravit sousedy, co a jak. A rychtáři, nechte zkontrolovat výpadovou branku. Já zkusím spravit čas let přísežectva. Máte pravdu. Burgundiané však na ně čekali právě s palnými zbraněmi, jen až se jim dostanou přímo do záda. Aha, dívej se, tadyhle mají dělat. Sedni si zpátky nahoru. Nezačínej zlobit zase. Mama, oni to na něj vycela. Dívej se, jak budou střílet tady zlobit. Pojď, oni nemají rádi. Nemají. Proč? Chtějí dobít ten hrát. A Genbach nechal přiblížit i učišníky. A když bylo dělo nabito, přišel rozhodující okamžik. Tak, ty už si. Víš, jaká je stříluje těhle chyba? Ten střel až nahoru. Ne. Ty to trestí. Mají gumový. Kouká oči, víte, taky nejde. A my nic nevidíme. Neboj. Buchenwald tak byl dobyt překvapivým útokem. Burgundiané, angličtí, burgundští učišníci a alsaští žoldnéři se hrnuli do bran, jak jen se dalo. A uvnitř města páchali krutosti, jak už tomu při obléhání bývá.
Jsou 3 a tam ty taky. Stefane, pane z Vágenbachu, slyš mě. Jsem Peterman von Waberen, rychtář města Bernu a vyslanec z příseženstva. Neprávem si škodil v tomto kraji a uchvátil si město Fuchsenwald. Vyzývám tě, aby ses vzdal. Když tak učiníš, tví muži smějí odejít. Avšak ty a pan Granvillars se musíte vydat na milost a budete souzeni za své činy. Nebo pídej. Městské zadky jako ten tvůj stály za tím falešným soudem, který vydal mého bratra Katru. Ty, ani tví soubojníci, mě tady nebudete poroučet. V žádném případě. Právo máš hledat u soudu, ne pod svým mečem. Jsou svědci toho, co jsi dělal. Mezi mými lidmi jsou přeživší, kteří prchli z Fuchsenwaldu dřív, než si z něj udělal hřbitov. Máš svá slova, pane. Má slova mají váhu železa. Jestli je chceš poznat, tak přilež žebříky a vytáhni ten svůj pupek na hradby. Jak je libo, skončíš na auto. Teď jsem si říkal, dívej se už. Auč, jo. Aby spadli! No to je! Kámen. Padnul. Spotkany slepě. Aby tam nemohli vést, ne? I kdyby to zkazovali dál. První útok Švýcarů na Fuchsenwald dopadl a byli při něm ranění i mrtví. Švýcaři se však nevzdali. Burgmistr a několik zachráněných, kteří byli na její straně, pověděli Hartmannovi o tajné výpadové brance a o tom, že se s ní dá nejen prchat, ale také dostávat dovnitř a samozřejmě, že by odtud mohl i nepřítel udělat východ. Hartmann se podle toho zařídil a zvážil další. Burgmistr mu poradil, že v jednom místě nebyly městské hradby doopraveny. Poradil mu, aby pro příště děla zaměřili právě na to místo. A udělal, stačilo málo. Jenom, aby někdo Švýcary odhalil a vykřikl: Tam pořád teď nemůžou vylet. Pozor, nedojde do mě. V dolní baště se jeden ze strážních v tu chvíli probral.
spatřil Švýcary a spustil poplach. Co děláš? Sedni si. Tady dole. Burgunďané vstoupili spodní brankou z bašty a rozhodli se vypudit Švýcary od hradeb. Švýcaři na poslední chvíli vyslali své střelce z ručnic a přeživší stáhli do bezpečí. Burgunďané tak zmařili Švýcarům les pod kopem, avšak sami museli ustoupit před palbou nepřítele. Nikomu se v tom místě nechtělo zůstávat. Útok jsme odrazili! Jenom si to zkusit znovu! Přesně zkusit nesmějí! Tenhle útok jsme sice odrazili, ale zeď není doktavná. Ta jejich bombardování stačí. Ty jsi neviděl ty praskliny ve zdi? Připrav své muže, nech opevnit zadní branku, odneste ty žebříky mrtvoly a někoho pošli do spodní bašty. Takže zaútočíme. Tak! Přijdou už nehrajou. Co? Když se budou hrát, to tam jenom že. Ty už doopravdy? Burgunďané se tedy rozhodli, že vytáhnou před město. Musíš být sticha, ne? Sešikují se proti Švýcarům, aby Tam si dej. Chceme je radost? Mami, protože vojska se sešikovala proti. Lučišníci vyběhli na baštu. Hauptmann Švýcarů poslal dopředu střelce. Začal souboj šípů proti. Kopecky, co? Já jsem pouštěl ty čípy. Švýcaři vyrazili vpřed a Burgunďanům nezbylo, než se postavit a čelit. Tak a už to budou prát.
To jak si dá? Naruško, nechci se jako pitomé. Ferus na vyhrál. Povídám Ferus. Ale stej tam počít. Oni se nevyhrá. Získali Švýcaři převahu a Burgunďani buď pobili, nebo zahnali. Mami, já to vyfotím. Tam nic moc nebude, ne? To je poslední, tak já to kopám, jo? To tak stačí, takhle jsme pustili. Když Švýcaři Jak je vyháně. jiní střelci spatřili to, jiný neviděl. Jeden utíká tamhle vzadu. Říkaj všichni. No a tak se ta výpadní branka hodila po třetí. A tím bitva skončila. Grandelaar byl zabit se svými muži v příkopu.